pomsta je sladká. No a mám tady další objednávku, tentokrát se bude týkat úředníků. Na telefonu už je Lenka. Lenko, ahoj. Ahoj, Vláďo. Prosím tě, já bych potřebovala, aby se za mě pomstil jedný úplně neuvěřitelně vymatlaný úřednice na sociálce, protože ta je tak ochotná, že bych musela dát pár facek. Jo. Taky prosím tě zkus zavolat a třeba já nevím, s ní si něco vyplnit, protože to je jako prudí úplně nejvíc. Ne? Dobře, tak jo, Lenko, prosím tě, vydrž mi na telefonu, já to zkusím, ano? Dobře. Prosím, Halo, paně, vole, nestrkej do mě, ty vole, paně, halo. No, prosím. No, je tam ta bílá hlava, nebo co, hej, halo. No, prosím vás, halo, jste tam? No, ano, hej, halo, no, dík, tak to je dobře, paně, já potřebuju poradit, prosím vás, ano, jo. Ano, no, s těma sociálníma dávkama. No, a nebude lepší, když se u nás zastavíte? Je, paně, taková dálka jste se zvláznila, nežišmarja. No. No podívejte se, já bych si myslím stejně, že by bylo lepší, kdybyste se... Ty poslouchej, co tam trvá tak dlouho, co má ta bílá hlava za problém? Je, za ne to, prosím tě, dej mi pokoj, prosím tě, jednu paní mluvím, prosím tě, hej, já takhle na ty miliony nikdy nedá, vole, hej. Prosím vás, jaký miliony? Ne, paně bílá, jako my, jako kolik bychom museli mít děti, jako na 100 tisíc měsíčně, jako dávky, halo. 100 tisíc, no tak to mám opravdu hodně. Já mám hodně. Ne, kolik to je hodně, dva? No, kolik to je hodně? No, 200 nebo 300 stačit nebudou. No a tak, jako hej, a paní, vy to určitě budete vědět, vy jste tam chytrá zdělaná. No já nevím, prosím tak vás, kolik? Ježiš, 15, 20. Joj, hej, mamu, 15 až 20. Dík bore, a já jsem co, ty, já jsem velčelec, abych tady rodila, jak je na běžící pasek továrně na auta, nebo co? No, podívejte se, tak máte děti nebo ne, nebo proč teda vůbec voláte, kvinci? No máme, ale jako, poslouchejte mě, paní, jako půlka sedí a půlka je v Anglii a my tady jako nemáme na taxíky. Prosím tě, co to je výklad, co tam ta bílá hlava řeší? Prosím vás, podívejte se, přestaňte mi laskavě říkat bílá hlava. No Mare, a jako, a kdy teda ty přídavky dostaneme, poslouchejte mě, paní? No až začne vaše paní rodit děti. Já až prej budeš rodit, tak prej daj přídavky. Kde až budu rodit, tak a tady zálohudík. Prosím vás, žádnou zálohu vám dát nemůžeme, no vy už si snad ze mě děláte srandu, nebo tak prý, ne? Tak prý nedá nic, vole, ona nic, ne, ona nic nedá. Tak já bez budu, šal, aby dát jej třikrát až třináctka spát, ne? Poslouchejte, to už opravdu jako překračuje všechny meze, to si vůbec dovolujete, jaký nůž? Přestaňte laskavě s těma výhruškama, nebo si vás nechám zjistit a to jako potom uvidíte. Pomsta je sladká. Halo? Paní? No a to je tam kdo? No, tady lipa. Já jsem u vás byla před 14 dny. No a co to prosím vás jako má být jako? Co to má znamenat? Takže tohle to je pomsta. A vy jste teďko v rádiu. No, cože? No to víte, že jo? No ano, v rádiu. A to máte za to, jak jste hnusná na lidi. No a vy si snad myslíte, že dělat lidma je nějaká pr... No ne, paní, no já vím, jak se dělá s lidma, já s nima totiž dělám, ale jako vy se teda rozhodně nechovám, takže bych vám doporučovala, abyste se na sebou zamyslela laskavě, bohem. No tak to mám teda ráda, takový chytráky, víte co, vlezte mi na záda. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit, vždyť pomsta je tak sladká.